Čus lidi, vítám vás u nového videa a dneska to bude zase hraní spiny, protože tady ta série se vám strašně moc líbí a jinak teď asi nebudou moc vycházet videa, protože jsem nemocnej a máme turné Brawl Stars. Je mistrovství České republiky, tak se určitě běžte zaregistrovat. Teďka bude ve čtvrtek, může se přihlásit každý, takže pokud jste ještě nehráli, tak určitě se běžte podívat. Bylo i minulý rok mistrovství České republiky Brawl Stars, můžou tam i Slováci. A v popisku máte jinak link na ten Discord, protože dosti lidí psalo, že pozvánka už vypršela, tak tam máte novou. Kdybyste mě chtěli podpořit, tak vedle tlačítka odebírat je tlačítko připojit se, tak tam jsem natočil samostatný video, tak se určitě můžete mrknout. Pokud ještě nemáte odběr, tak se určitě hoďte a jdeme na video. OK, takže jdeme do shopu, máme tady teda ten pinpack, já teda už doufám, protože dost lidí mi na Instagramu posílá, že jim padají epiky. Tak snad teda. OK, jenom jeden animated pin a to zrovna na Krouha. Ale Krou je teďka celkem dost metě, hraje se fakt dost, jinak na Karla a na Edgara. Takže máme tady podle rarity seřazený, takže máme tady hned Karla. Jako prvního, tady máme skin Leonard Caro. A na Karla jsem teda ještě neměl pin, takže tady mám teda jeden pin. Já teda doufám, že dáme aspoň jednu výhru. Hned tady máme v týmu Shelly, nice, hraju asi na 900 trofej, takže nechápu. Teď máme Crow, což je jako celkem dost velký counter na Karla. Karl je teď asi top 5 nejhorší brawlerů ve hře. Je fakt strašně špatný counter, hlavně Stu, který je strašně OP, ale OK, nice. Jsem to pěkně chytil, jako nechápu, jak už mohli hned být takhle u naší brány, OK. Náš raz zničí naší bránu, což nám asi nepomůže teda. Nevím, jestli on si myslí, že nám to pomůže, ale OK. Krou tady skáče, bohužel misuje teda. A já jsem tady slownutej, kterou používá ten gadget na slow, který je fakt jakože strašně OP, je to strašně na dlouho slow a ve vyšší e-sportech nebo ve vyšší scéně prostě e-sport, tak se dost používá ten Crow a je dost OP. Counter Byrona teďka i. Teď si tady dáváme krásný triple kill, možná bychom z toho mohli něco vytěžit. Dám si tady teda gadget. Ježiš. A já misnu bránu. Och jo, no ale nevím, jestli bych to dal, ale podle mě asi jo, jako. Ach jo, tady to je moje první hra dneska, tak. No, ale mohli jsme víc. No, tak teď to asi už nedopadne, uvidíme. Krou tady skáče, dává double kill. Bohužel nic nedokážu udělat teď Krouovi. Tady ještě používá star power, se kterou beru míň. OK, tak tady jdeme na Crow a je low. Ale stejně ho nedám. Stejně ho nedám a to nevypadá vůbec dobře teda. Crow už bude asi střílet. Aha, no tak to naštěšili, ale mohla chytit. To bylo celkem dost jednoduchý. Ach, no tak stejně jsme použijeme ten pin, protože teď to už nevypadá. Oni mají asi nejlepší komu možná na tady tu mapu. Možná ještě raz by se tam hodil u nich, ale jinak vyhrám se Shelly, takže Jesse mě tady zpomalí, bohužel, jako ani se Shieldem nedokážu udělat nic. Karl je prostě strašně trash v tady té metě a ale mě uvidíme v příštích balance change, která buff na Karla. Tak uvidíme, no, jako dejte. Bohužel první prohra, tak uvidíme, jestli v tady videu dokážeme dát aspoň jednu výhru. OK, takže máme tady druhou hru za Karla, uvidíme si, teda dokážeme vyhrát, změnil jsem si skin na Karla. Tady ten gadget určitě bych doporučil používat a shield, já jsem si teďka změnil i star power na to rychlejší, tak uvidíme, protože vlastně když dám ultinu, tak dost brawlerů Karla counteruje tím, že mu prostě tu ultinu zničí. Máme tady rovnou proti sobě tři brawlery, který tu ultinu zničí gadgetama. A vlastně nejvíc OP brawler Stu, tak to ní taky vlastně ničí. Ale pěkně Stu to teďka zahrál a dokázali jsme tady ubránit. OK, tady bohužel teda umřu. Ale mohli bychom možná tady tu hru vyhrát, to vidíme, protože máme jako dost dobrý kombo. Teda
Já hraju Karla, který je dost trash, ale oni hrajou dva nejlepší brawlery, bych si dovolil říct. Tak, mám tady aspoň power up, který budu brát. 1100, je teda nádhera, Primo tady zkoušel skočit. Ems bych měl dát na 3 hity, vlastně když trefím třikrát ten krumpáč, tak bych to měl dát. Tady teda zabijím Gina, ale naprvé už nepůjdu, protože bych ten gadgetem mohl zrušit ultinu, já nevím, jestli kam používat ten meteor nebo ten odhazovací, ale radši to nebudu pokoušet. Skvěl nám tady dá gadget. Mám nás v tom power upy, tak uvidíme. Mohli bychom to teda dát. Já myslím, že tady je low. A i náš Ralph si low a zabijí. Aspoň tu Ems, což je paráda. El Primo tady pořád chodí, jsou tady dva na levé straně. OK, náš Ralph to tady aspoň zničil, s tím by si mohl vzít ten power up, uvidíme. Tak. Tak, nice. Bohužel náš teda Stu umřel, ale Primo naše. OK, má tu odhazovací, takže jak jsem říkal, nebudu to radši riskovat. Takže oni vlastně, já nevím teď, kolik má Jean gadgetu, ale myslím, že 3 normálně, takže 3 vlastně ultiny může zrušit, plus Ems taky 3 a plus Primo 3, takže jako to je Karla v tady tímhle úplně strašně trash. Já tady zkusím na gola, ale bohužel Jean mě přitáhl, předtím ještě než jsem stihl vystřelit, abych to dal, protože byl strašně low, já bych ho jenom vystřelil na bránu a zabil bych ho. Tak, máme teda overtime. Já mám power up, nevím co tady dělal na Stu, jako to je hodně velká škoda, teď zkusím asi vystřelit. Bohužel, bohužel. Byly tam 3 v té bráně, fakt je hodně těžký zkoušet dát gola přes 3. Já jsem tam mohl vystřelit doprava, ale nevěděl jsem, že je low. Bohužel tady, ale na Stu nabíjí ultinu El Primovi a zabíjí našeho Ravse. Takže to nevypadá vůbec dobře, já jsem low. A se tam nás to zpušou a nevím co dělá na Stu. Já jsem mám jenom 1000 životů, to nevypadá vůbec dobře tohleto. Dobrý, ne, Stu zabij, ale... No, bohužel. Bohužel, ani dnes, ani teďka se nám nepodaří vyhrát. Já nevím, co tam vůbec ten Stu dělal. On věděl, že jsem prostě low a že já tam nemůžu jít. Ems stačil, aby jenom vystřelila. A nebo použil gadget. No ok, tak jdeme na dalšího brawlera. No, chudá Karl, no, tak jinak tohle jste se, jaký je nejhorší brawler, nebo jedný z nejhorších brawlerů ve hře, tak tady jedno zrovna máte, je to Karl. Fakt hodně trash. Tak, jako další brawler tady máme teda Edgara, na který už mám 2 piny. Ten první pin, co jsem dostal, jako moc nechápu, jako skoro tam žádná změna není, ale až bude animated, tak podle mě ty dva budou vypadat hodně cool. Tak to si musíme počkat teda. Uvidíme si novým updateu, bude animated a nebo ne. Takže, máme tady teda první hru, proti nám je asi jako dost OP combo, co si budem. Máme v týmu Mortisa Leona a na začátku s Edgarem si vždycky dáváte gadget, máte prostě 3 free ultiny. Můj tým tady už bohužel umřel, což jako nechápu jak se to mohlo stát, ale tohle by mohlo ubránit Leon. Bohužel, mám aspoň ultinu, tak uvidíme. Mám Mortisa na midu, což jako prostě nejde, nevím. Se zkouší projít přes 3 lidi a to vypadá jako rychlá prohra. No ok, máme tady druhou hru. Je to snad úplně stejný kombo proti nám. My máme v týmu Colta a Stewa. No uvidíme. Stew by si teda měl vyhrát lane proti Rose. Já tady mám Stewa, což bude pro mě hodně hard, ale skáču na mid. Doporučuji vždycky s Edgarem skákat na mid, protože tam jsou většinou ty nejvíc zranitelní brawleři. A s Edgarem byste je teda měli dát, a jste hodně další gadget. A uvidíme, no teda. Jsou tady napravo, jsou celkem low. Náš Colt tady ničí mapu, což proti Rose bude dobrý. A mě to ani moc nevadí. Tak uvidíme, mám ultinu teda, uvidím. Já jsem to asi moc rašoval, ale hodil jsem vlastně ultinu na všechny tři hráče, takže to bylo minus 3000. Takže by měli být dost slow, ale měl jsem si asi radši počkat. Edgar je fakt teďka vůbec není dobrý v týmetě, on ještě dostal nerf, takže to není to vůbec dobrý.
Ale si dám Jesse, mám 49 životů bohužel, ale nějakým zázračným způsobem my dostaneme góla. A střílí po mě na školu, což jako nechápu. Když já jsem zabil Jesse, takže... Okej. Okay. Já zkusím zase skákat na Jesse a... Nevím, kde je můj tým. Nevím. Fakt nevím. OK, ještě poslední hru s Edgarem zkusím. Mám si teda na začátku gadget, mám proti sobě Ruffse. Já se zkusím vlastně tady být jenom v trávě, aby o mě nevěděl, takže... Zkoušel jsem tady dát play, ale bohužel. Já jsem ani nezabil toho Ruffse, jenom jsem ho nahitoval. A zkoušel jsem hned si kopnout míč dopředu a vlastně proti Byronovi, protože Byron nemá moc damage na blízko, tak jsem to chtěl jenom prostě projít. Tady možná to zkusím, ale spíš si počkám, Ruffse o mě podle mě neví. Nice, dal jste jednoduchý kill na Ruffse a teď možná budu mít šanci, uvidíme. Bohužel, bohužel. Ach jo, s tím Edgarem je to fakt těžký teďka, není vůbec dobrý. Vlastně máte 3 ulty na začátku a to je asi všechno prostě, co můžete udělat ho, s tím Edgarem. Hraje se ale celkem dost na hot zone, ale my tady dostaneme prostě gola. Zase nevím prostě, jak jsme dostali gola, nechápu to. Ale tady to už fakt nevypadá dobře, já nemám ani gadgety už, ale máme aspoň Sandstorm, to by nám mohlo dát kontrol. Ruffse mě zase neví, teď bychom to měli dát. Co dělá? Já nevím, proč takhle jako střílel, že jsme to mohli dát úplně v pohodě. A on to akorát střílel odkopnout. Bohužel, to nejde tohleto. No dobře, máme celkem kontrol, ale sendy na midu, což není teda vůbec dobrý, nebyla soutinu, nevím kam vyhází, jako nepovídám, proč. Sekundu se nerozmyslí nad tím, než kam jí hodí a on a jí hodí hned pod sebe prostě. Což tam je úplně k ničemu, že jo. Když tam nikdo není a hraje ještě heal. Když hrajete heal, star power na sendy, tak si vždycky házíte vlastně na tým, abyste se dokázali healovat a když hrajete damage, tak jí hrajete taky házejte tu útinu, ten Sandstorm vlastně na ty soupeře, abyste je damageovali a oni se museli stáhnout a protože oni se budou chtít vyhealovat, tak se budou vlastně muset stáhnout, aby se mohli healovat. A teď skáču na Ruffse, který ho teda zabijím, bohužel už mám jenom 13 sekund. Takže uvidím poslední šance, ale bohužel tady dva, tady jsou dva na mě a nemožný skorovat. Jako jsem zvědavý, jestli dneska něco vyhrajeme, protože tohle fakt nejde. Já musím vlastně se všema postava úplně dropnout z třeba na 600 trofejích, aby dokázal potát ty randomáky sám. Tak, jinak Edgar zase úplně špatný, mě tě hraje se jenom prostě na hot zone. A jdeme na určitě nejlepšího brawlera z tady těch 3 brawlerů. A to je teda Crow, možná se díte proč, ale je fakt OP. A dokonce na Crow a tady už máme 3 piny, což je úplně paráda. Nejhezčí pin z tady těch 3 pinů, co dneska padly, já nechápu, proč mi nemůže padnout ten epic pin. Ach jo, za to už příště teda padne. Já jsem zase zapomněl použít kód, takže v příštím videu už ho použiju a možná to má nějaký v sobě štěstí a konečně padne epic pin. Takže jako první hru tady máme Dynamika v týmu a Nitu. Je ta celkem v pohodě, ale chodí na mid. Já mám proti sobě Spike, což bude celkem těžký na tady té mapě. Tak uvidíme. A jo, ještě Mr. P, tak to je největší, tak to je největší prostě counter na Crewa, protože Crew musí vystřelit 2 střely, aby dokázal zabít jedno malého tušňáka, což je strašně prostě otravný. A uvidíme no teda, jak se to vyvede, nevím. Náš dělmej tady zabíjí teda Spike aspoň. A Primo, já teď zpomalím Prima, aby nedešel na našeho Dynamika, Dynamik by to mohl dát, bohužel zapomněl míč. Tady bohužel umřu, jelikož jsem se už dostal moc k ním blízko, myslel jsem si, že mi třeba nahraje ten Dynamik. Místo toho tady skáče, tak Primo tady už čeká, má ultinu, už na mě skáče, takže... Bohužel, zkoušel jsem to tady chytit, ale zase prohráváme. Ach jo, zkusím si tady aspoň ten pin, no už tady na sobě tučňáka, což je úplně strašný teda, hituji aspoň tady to Spike'a. Okej,
Jeroboam tady skáče. Tak, nevím, co teďka tam dělají, ale vypadá to, že Nita má aspoň medvěda, tak by ho mohla hodit teda. OK, zabili jsme teda El Prima, Spajka tady na hitu. Rovnou jdu na druhou stranu, nebudu tam prostě čekat, to mě ani. A teď by se to možná mohli dát, já zpomalím tady. OK, Dynamic mi to nahraje. Můžu mi to nahrát? Ale tak... Bohužel, bohužel. Stále tam ještě dva lidi, ten Spike byl úplně low. Škoda, že ho někdo nezabil. Já jsem tam pokoušel se něco udělat, ale... Neúspěšně. Tak... To byla naše jako jediná asi šance. Já to nevidím, já tady zpomalím. Ten gacha je fakt broken. Skáču tady na Mr. P, zabijím ho. OK, právě že mám ještě poslední šanci. Ale El Primo tady bere míč, zkouší ho tady odvíz jenom do brány, ale právě to, že mám poslední šanci, je tam jenom... Ah, byl tam jenom Mr. P, ale já jsem vystřelil napravo, měl jsem vystřelit nalevo. Ach jo, tak to má moje chyba tady to. To jsem měl dávat. No nic, jdem na další hru. OK, takže máme teda další hru. Máme v týmu Sandy a Mortise, not bad. Tak já si jdu teda napravo, mám proč se Mortise. Což by mělo být v pohodě. OK, co dělá naše Sandy? Nice, naše Sandy dává free win, let's go. Ach jo, to fakt není možný tohleto. Jak můžu mít takový štěstí? Nechápu, proč jim dává free win na 800 trofejích. OK, takže máme tady další hru, asi už poslední hru a my jsme ho chytili znova. No to už není možný, ale tohleto. Máme v týmu Bibi. Bibi už hned umřela, já tady dám slow na Taru teda. Zabijím aspoň Taru. Takový nímeno. Už fakt nevím, jako co v tom mám říkat, to je úplně strašný tohleto. OK, nice. Bibi dala gola. Let's go. Vedeme 1-0, tyjo, to by se mohli dát. A tenhle se Sandy, která trouje a dává jim win, to je úplně super. Teďka tady mám proti sobě gadget a jsou tady na mě tři, tak to fakt nedokážu obránit. Nevím jako kde je můj tým, nepobírám tohle, to fakt vůbec. No, musím být na midu ještě, protože nikdo tady není, skáču tady na Jesse, zabijím Jesse, bohužel ani zabila Shattera, ale co dělá ta Sandy? Na ní nestříjí, prostě ona ani mohla nezabít, myslím to asi nějak gadget. Ach jo, proč taky lidi existují, tyjo. Fakt není možný. Na 800 trofejích jim dává free win. To prostě nevěřím, já nevěřu ani jednu hru. Wow. No, tak to je GG z tohleto, ale. Chtěl zkusit zpomalit, ale nestíhám. Ach jo, to není možný tohleto. Proč? Proč já? Jak mám ještě aspoň dobrý zprávy od příštích videí, by měl být lepší obraz. Měl bych mít jiný telefon, takže by měl být lepší obraz o dost. A nějaký za týden, za dva týdny už by měl být snad ten mikrofon. Takže to by mohla být snad paráda už. Já doufám, že se vám video líbilo, i když jsem každou hru prohrál, to se prostě nedá. Jeden na takovýchhle vysokých trofejích, prostě máte tak trash randomáky. Pokud to ještě nemáte odběr, tak ho určitě hoďte. Uvidíme se u dalšího videa a čus.